get some tequila. Takže bazen lidi, já vás vítám další videa. Dneska tady máme aktualizace. Ano, je čtvrtek a doufám, že to vůbec ten čtvrtek vyndám. Vyndám správně, Natko. Vydám. Každopádně pojďme se na to vrhnout. Je to teda aktualizace o Velikonocích. Budeme zase hledat vajíčka a tak dále. Plus je nějaký ten race v těch, nebo race, to co jsem pochopila, v oblacích, nebo co to je. Všichni z toho dělali takový jakože halo na Facebooku. Připadalo to trošičku jak Cloud's Day, jestli znáte MLP. Jo, já absolutně, já mám hrozně moc questů teďkom, protože prostě se mi nedělala. Já nevím, jestli to... Protože se mi nedělala. Jelikož je to složitý, ano, mám vlastní pokoj, takže už konečně mám vlastní pokoj, takhle správně řečeno. A prostě... Jakože mám klid natáčet, ale prostě jakmile přijdu domů, tak já jsem taková, já nevím, ze školy úplně hotová a vůbec nic se mi nechce dělat. A nechtěla bych to na vás jakože přinášet, takže proto to je důvod, proč vlastně nenatáčím tak často. A doufám, že to chápete, protože by ty videa pak byly úplně s jinou kvalitou a byly by prostě takový... A už bych s těma jakože, kdyby se to ani nechtělo vydávat, já vím, že já se znám, já tolikrát natočím nějaký video, ale prostě pak se slyším při střihu v tom a říkám, no tak to ne, jako to nebudu vydávat. Takže jako hodně videí takovýmhle způsobem jsem ani nevydala, takže tak. Ježišmarja, já už neumím ani jezdit. No tak. Tomb Raider snad bude. Nechápu důvod, ale právě natáčím na 20 FPS. Prostě jedeme hra na 20 FPS. Nechápu proč, protože je to divný a mělo by to jet líp, protože mám nový procesor. A nevím, jestli je to tím, že je prostě na sesko hodně lidí, protože jsou zajímavé aktualizace asi, nevím. Vím, že jsem tam jedno vajíčko přehlídla, když jsme tam jeli. Mně připadá, že každý rok je to na stejném místě. Nemůžu to potvrdit, protože jsem hlava děravá, chví. Ale připadá mi, že to tak je. Proto by si to mohla možná pamatovat a neběhat tady jak ich chtěla, nevědět, co děláš. A já si teď nepamatuju... Já si teď nepamatuju, jestli ten egghound je v každém městě. Budu dělat, že jsem si ty aktuálky přečetla na těch stránkách a budu dělat strašně chytrou. Pravda je, že jsem si to četla včera a už jsem to zapomněla. No comment, tohleto no comment. Wow, dostali jsme vajíčko. Wow, questy. Ne, tamhle je další nějaký quest. Já absolutně nevím, jestli to patří k tomu, jo. Jo, je to looking for eggs. Je to k tomu, je to prostě další lovení vajíc. Fuj. Jestli je to v každém městě, což myslím, že je, tak to asi natáčet všechno úplně nebudu. Uděláme tady ty dva questy, protože je to jedna to samý a myslím si, že to zvládnete sami. I kdybyste ji nemohli najít, tak si myslím, že už to natáčelo hodně lidí a věřím, že jste šikovní a že je prostě najdete. A podle mě to na stejném místě, protože u tohohle stromu to tady bylo taky. To si pamatuju. Normálně ty lidi, co vydají hned ty aktulky, ten den, to jsou prostě blázni úplně. Ale jakože jde o to, jak mají třeba školu nebo tak, ale prostě já mám středu úplnýho zabijáka. Takže fakt jako když přijdu domů, tak jediný, co chci, tak si prostě lehnout do postele, vzít si mobil a hrát RPčko. Když už jsme u toho, u RPčka, tak bych vás moc ráda pozvala, kdo třeba hraje rád roleplay prostě, RPGčko. Tak mám založený server na Discordu, budete to mít pozvánku v popisku videa a určitě bych tam určitě bych pozvala jako hodně zkušený lidi, nebo hodně, jakoby ty, co už to někdy hráli, protože určitě by to tam posunulo na jiný level. Všechno je tam vysvětlený, o jaký svět a tak, nemusíte se hned zapojit, když jakoby kliknete na tu pozvánku, můžete si to přečíst, když vám to prostě nebude sedět, tenhle ten styl hry, tak prostě server opustíte a nic se nestane. Každopádně určitě ráda bych vás tam potkala, nebo prostě tak. A jo, já tam sama hraju dost často, takže neříkám, že nějak dobře, uchvatně, to asi ne, jelikož je to moje první RPGčko jako takový, v životě jsem nehrála, hrála jsem jenom na sesku. Takže trošičku schovývavý pro ty, co už jsou profesionálové v RPGčku.
Jo, abych dopověděla, no tak ve středu já mám zabijáka, protože já mám od 7, takže ještě, že a já ještě dojíždím na střední, takže, takže to je jako úplně total zabiják. A pak kluci, tak kluci končí normálně prostě v 1:30. Ale já, jelikož jediná holka a máme rozdělený tělocvik, že jo, protože prostě máme rozdělený tělocvik, a já ho mám ve středu 2 hodiny odpoledne, takže jsem tam něco málo po čtvrtý. Jako od 7 a do 4, tak prostě to je už total zabiják, takže se omlouvám prostě, ale když přijdu domů, tak fakt jako aktulky je to poslední, na co v té chvíli myslím. Když jako přijdu domů, tak myslím jídlo, pití, telefon a klid. Takže se omlouvám a já to vajíčko nemůžu najít. A já si nepamatuju, jestli bylo v hodinách. Nebo kolik jich máme těch vajíček. Poslední, no. Já si myslím, že bylo v hodinách, ale... Tak já se omlouvám a Freddy nepřijímám. Ani moje staračka. Už jsem si všimla, že hodně lidí psalo, že mě potkali na Sesku a já vždycky, what the fuck, já jsem na Sesku nebyla. Ale dochází mi, že je to staračka. A prosím vás, když vám staračka napíše, že je to staračka, tak jí prostě nechte bejt. Už i jí to začíná celá štvát. A já se jí nedivím. Já chci o tomhle dělat video, takže... Aha, to vajíčko tady nechci, není. A já chci dělat o tom video, protože prostě docela dost lidí kvůli tomuhle problému skončilo, o čem chci mluvit. Jo. Demence na to, prostě demence. Dobrý. Super, dostali jsme bagetu, tyjo. Kdo by nechtěl bagetu? Jo, jdeme se podívat. Jo, tady už se mění tady tyhle ty koně, to mě nikdy, nebo nikdy, jakože to už mě nějak omrzelo, takže to necháme. Tady žádný egghunt není. Tady je nějaký quest, absolutně nevím čeho. Já doufám, že do toho nebudu tahat jiný jak to lesice, protože... No, nevím, každopádně tam prostě jdeme. Nevím. A ani nevím, jestli pořád pokračuje duha, každopádně tady ten rok jsem ji nedělala ani jednou. Takže doufám, že jsem přišla o něco zajímavého. To je ten... Oh, tam se dostaneme do těch oblacích, že jo? Mám hezký bílýho koně k tomu. Já jsem se... Staračka evidentně trénovala. A já jsem se připojila na Sesko. A stojím prostě v křoví, jak nějaký úchyl v Golden Hills. A já, what the fuck? Tak, jdeme sem teda. A asi to bude patřit těmhle aktulkám, si myslím, protože by to dávalo smysl. Oh my god, to je hustý. Wow, jak má ty oči úplně. Hustý, to je hustý detail. A ty nás tam hned jako pustíš, nebo? Cože? OK. Oh. Ježišmarja, to fakt vypadá jak Cloud's Day, protože tam taky vytváří jakoby... mraky, že jo, a to si děláte. Dobře, jsem sem jako ještě evidentně jít, nebo jakože nechtěla jsem sem jít ještě, ale stalo se. Žabička, hustý. Oh, dá se to, jo, nedá, to je deníčky. Blá, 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 mě se to nechce číst. Ona je Nick, ona je asi, ježišmarja, strýček, tak ona je pro něho... neteř, jo? Já se mám rodinný vztahy, já nemám moc velkou rodinu, takže v tomhle tom jsem vždycky strašně tápala. Ale to je hustý a ona chtěla zjistit, jestli v oblacích fakt jako je nějakej hrad. Ale úplně co, že? To je hustý a to tady... Wow, to je mega. To je hráče nebo? Asi hráče. Ježišmarja, tady lidi musí hned natáčet příběhy, podle mě si myslím, já nevím, jak dlouho to tady bude. A nevím, kam běžíme, jestli tady máme nějaký quest nebo něco, každopádně prostě jdeme. Nemáme quest, ale jdeme. O cože? To race? Já jsem říkala, že je to race. OK? To vůbec není Star Stable, jakože what the f... OK, ale jako musím říct, že tohle se dost podobá Alici a je to docela hnusný od nich. Protože jako kotvičky sbíráte v Alici. Tohle je hodně hnusný. To je hrozně vidět, jak je to úplně obšlehlý. A ještě ty... Můžete mi vysvětlit, co to je za grafiku křídel? What the fuck?
Ty tak strašně nucený, ale úplně. Mně se ještě ovládá špatně klávesnice. Oh, to je hustý. Ne. Super. Mně se ještě špatně ovládá klávesnice, protože abyste neslyšeli cvakání, tak ji mám úplně pod stolem, ale... Oh, ok, do tohohle nemáme šlapat. Úplně pod stolem. A ono se mi tam nevejdou ruce, protože ten ichtyl, co to tady dělal v tomhle bytě, ježišmarja, co to dělal tady, tak úplně jako nedomyslel hodně věcí a je tu dost nedostatků, ale to je prostě život a já doufám, že nemám sebrat všechny, jakoby, jestli jo, tak asi umřu. Ne. To je hrozně složitý ten race na mě a nejsou tady smyky jako v Alici, takže se to ovládá špatně. Jakože jasně, no, ale co jinýho vymyslet než podkovy, ale zároveň prostě je to docela... Prostě první, co jsem viděla, tak hned mi napadla Alici a já jsem zvědavá, kolik lidí z vás to napadlo taky, protože to mi napište. Oh shit. To v životě nemám šanci sebrat všechno. Myslím, že všechno nemusím. Speed. Ježi tam... to je strašný, to prostě není Star Stable, to je šílený. Bože, ještě sem přijde ty unicorny. Já umírám nad tou grafikou, prostě těch křídel, koukejte na to, to je strašný. To je prostě úplně... Proč to dělali, když jim to nejde? Důvod, proč? Já se nechci stěžovat, ale je to hezký, je to fajn, jako hezký nápad, ale prostě ty křídla si asi jako mohli odpustit, buďme k sobě upřímní, protože to vypadá fakt strašně a tohle to je nejhorší část toho. Já si to pak zajedu hlavně v klidu, kdy... OK. V klidu, kdy budu mít normálně vytaženou klávesnici, protože se mi to hrozně blbě ovládá. Ano, výmluvy na to. Přesně takhle pokračuji s těma výmluvama, přesně takhle to má být. Tam se dá taky dostat. Ježišmarja, tak to už je totální Alicie. Ale totální. Tam jsou taky zkratky takový, že se tam jakoby musíte dostat. Chudák Alicie. Chudák. Mě by zajímalo, jestli si toho všimnou, minule si nějak měli nějaký fight mezi sebou, co jsem slyšela kvůli koňům, že mají nějak podobnou grafiku nebo co. Tak když uvidějí tohle, tak to by mě dost zajímalo, jak zareagujou. OK. Jo, takhle, tak to je. OK. Takže já prostě můžu jen taky jezdit a prostě mít nekonečno XPček, jestli jsem to správně pochopila. Uší, to je hustý. Jo, tak jo. Tohle jsou story questy, já vím, já se omlouvám, story questy ještě jsem na ně neměla takovou tu chuť, takže se omlouvám. No, musím říct, že jako, je to fajn, je to zajímavý, ale dost mě naštvalo, že to je hodně podobný Alici, každopádně, jo, je to fajn, že můžeme mít teď hodně těch XPček a tak, takže to si asi jako budu jezdit. A jdeme pryč zase. A já myslím, že jsou ještě někdy nějaký questy, protože jich je fakt hodně a neuvědomuji si, že by byly tolik aktualizací s questama. Nevím, jestli tam můžou i nesr, ale co jsem viděla teďkon, tak mi připadalo, že se tam pohybovali. Jinak jsem ráda, že přidali konečně ty ptáčky takhle. Protože to vypadá hodně realističtěji. jo. Vidím, tady je tohleto. Yeah. It's wonderful. Nevím, jestli to bude ono. A tohle jsou... Tohle vím, že myslím, že byly nějaký questy a bylo to o nějakém... je to nějaký race prostě, takže možná, že i... To bylo, tohle jsou story questy, to vím. A ty první Big Bunny, to bude prostě podle mě fakt jako quest. A to je nějaký Birk něco. Ne, já vím, to jsou ty questy, co jsem nedodělala. Já jsem natáčela questy se starostkou, jakože ty questy jsou starostkou. Ale já jsem to nedodělala. Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays, and I...